základu proti Slávii, hop do základu, to je celkem ale pěkný hop. Tak hop to je, ještě když to srovnám, že jsem ještě minulý týden hrál v Lučině třetí ligu a teď hned proti Slávii, tak samozřejmě skok to je, ale já jsem se chtěl vrátit co nejdřív a musím se s tím srovnat, no, jako už v tréninkovém režimu jsem dlouho a věřím, že jsem doběhal to, co mi chybělo, takže doufám, že teď ještě získám nějakou jistotu na míči nebo takovou tu herní praxi a bude líp, no. Jaké to bylo proti takovému běhavému soupeři, který neustále presuje i za každé jakoukoliv stavu? Tak samozřejmě těžký, my jsme se na to připravovali, ale na druhou stranu my jsme chtěli hrát něco podobného. Někdy se to samozřejmě dařilo, byl to i někdy risk, protože jsme prostě šli jeden na jednoho, hlavně ze začátku. Ale říkám, pak se to změnilo hlavně tím, že dostali červenou kartu, takže kdyby ji nedostali, tak kdyby hráli v desíti v poli, tak samozřejmě to je pořád těžší, kdyby nás pořád napadali, ale ten druhý poločas už oni podle mě tolik do toho pressingu nešli jako ten první a měli jsme tam trošku větší klid na ty rozehrávce, ale myslím, že jsme tam mohli udělat ještě víc. Na druhou stranu jsme splnili to, co jsme chtěli, že jsme nedostali gol. Přesto oni i v těch deseti celkem počtu měli ty šance. Měli, ale tam nás výborně podržel Mandy a oni prostě jsou kvalitní, i když jim pak chybí jeden hráč, tak v podstatě oni vzadu hrajou na riziko, takže vepředu ty lidi pořád měli a prostě kvalitu mají. Na druhou stranu my jsme pak taky šance měli a mohli jsme to proměnit, no na konci věřím, kdyby to tam padlo, tak jsme to udrželi a mohli být krásný tři body, ale říkám, gol jsme nedostali a remíza doma se Slaví, asi taky bereme to. No. Přestože jste 8x vlastně se muzika nevyhráli ze Slávy, remíza s nulou ještě k tomu na kontě, takže to se počítá. Samozřejmě, no, jak říkáte, na druhou stranu musíme, my ty body potřebujeme teď, protože jsme nějaký postráceli a teď přijede Liberec a tam nebudeme určitě myslet na nic jiného než na střih.